Kino Světozor a Náměstí míru patřilo v úterý začínajícím filmařům, fotografům a grafikům. A to díky dalšímu ročníku studentského festivalu Fest Michael. Michael Fest je vlastně už třetí ročník přehlídky filmových prací studentů oboru filmová tvorba. První část festivalu probíhala ve Světozoru, kde se téměř 2 hodiny promítaly jednotlivé studentské snímky. Jedná se zhruba o 20 studentských cvičení v délce trvání zhruba 88 minut, takže dá se říct, že vlastně studenti udělali celovečerní film. Ze Světozoru se festival přesunul historickou tramvají na Náměstí míru, kde byla zahájena výstava fotografických a grafických prací. Jsou to práce maturitní studentů 4. ročníků a pak z 1. ročníku vyšší odborné školy. Tyhle ty věci, co vidíte, který to vyhráli, tak to teda splnilo očekávání a nejenom teda ty první, jo, ale takových, řekla bych, takový do toho pořadí, do té půlky, to bylo docela slušný. Na Náměstí byly zároveň oceněni ti studenti, jejichž snímky, fotografie a grafiky byly porotou shledány jako nejlepší. Jedním z porotců, který hodnotil studentské snímky, byl také režisér Jan Hřebejk. Vyhrála obrazová báseň Anny Jesenské Teče voda teče, ale takovým jednoznačným vítězem diváckou cenu získal Martin Mach, kameraman toho vítězného snímku a režisér těch snímků Alice a Super učitelé, to byly opravdu bezvadné komedie. A mně se ještě moc líbila ta reklama, nereklama Betonax od Jiřího Horanského. Panelová výstava prací studentů školy Michal bude na Náměstí míru k vidění až do 7. července.